městská část Brno-Líšeň provedla stavební technický průzkum základní školy Horníkové. Ze zjištěné skutečnosti jsme nechali vypracovat projekt, který nám řekl, že základní školu Horníkovou musíme zrekonstruovat celou, že se musí provést totální rekonstrukce. Výše té rekonstrukce nebo požadavky finanční jsou tak vysoké, že je nevstřeba rozpočet městské části Líšeň, a proto jsme požádali magistrát města Brna, aby tuto akci zahrnul do svého rozpočtu. To se letos stalo a proto od příštího roku začneme školu Horníkovou rekonstruovat. Rekonstrukce bude probíhat za provozu školy, ale bude rozdělena do několika etap, tak aby se vůbec té škole dalo vyučovat, aby tam mohla fungovat škola i mateřská škola. Ta etapizace je naplánovaná tak, že o velkých prázdninách proběhnou ty důležité věci, které jsou nutné dělat bez dětí, to znamená hlavně ty páteřní rozvody, centrální vstup a případně v téhle chvíli ještě střecha, která je potřeba dofinalizovat. Celá ta rekonstrukce je opravdu na opravu stávající budovy, to znamená, jedná se jak o střechy, vnitřní instalace, rozvody, kachličky, podlahy, takže tohle všechno bude nové, včetně co třeba ti žáci pocítí asi nejvíc, je ta výměna vzduchu, protože ono se to moc neřeší, ale výměna vzduchu je velice důležitá jak pro soustředění, tak i třeba pro zdraví. Ten plán na tu velkou rekonstrukci se počítá na 16 až 18 měsíců. Takže pokud se začne v tom červnu 2018, takže by to mohlo být do konce roku 2019 hotové. Do základních škol ve Staré Líšni plánujeme na příští rok do rozpočtu 2 miliony korun na základní školu Holcova. Je to v podstatě poslední škola, do které nebylo dlouho investováno. Základní škola Pohanková přijde asi na řadu jako poslední. V rozpočtu městské části Líšeň se na ní budou muset najít peníze, tak aby se dali na nás vyměnit okna. Budova je památkově chráněná, čiže ty náklady budou vyšší.